Zdravím všechny, tady je Tsusaku a tohle je Pojďme si vyzkoušet Shadowrun Returns. Je to kyberpunkové RPG s tahovým bojem. Shadowrun je hodně známá hra, hlavně vlastně pen and paper. Se svými kamarády jsem ji v mých dobách mládí hrával pravidelně několik roků a byl jsem jejím velkým zastáncem. Následně pak jsem hrál hru na Mega Driveu, Shadowrun, ta byla taky dobrá, ale nikdy jsem se nedostal do jejího konce. Byla trošku zabugovaná, takže i když jako ne příliš, ale mně to prostě nešlo projít. No a vlastně toto je takový její nasledovatel po Kickstarterové kampani a pojďme se na ní podívat. OK, takže dáme option. V optionech máte možnost zakliknout si HD textury. Tato hra je hodně nenáročná, co se týká hardwareu, takže si ji zahrajete téměř na čemkoliv. Máte tady kameru mode, buď máte loknutý na postavu, a nebo máte free. Já preferuji free, proto ortodox grafik a perspektiv projection mode, to vám trošičku pootočí perspektivou pohledu. Nevím důvod, jako já jsem v tom moc velký rozdíl neviděl, to je jedno. Potom samozřejmě nastavení rozlišení, těch je tady dosti. Full screen, anti-aliasing až 8x, nastavení obtížnosti easy, normal, hard, very hard, potom samozřejmě rychlost textu, nejlepší fastest, to máte okamžitý text, nemusíte čekat, až se vám dočítá, a potom můžete dávat double click, to abyste mohli odklikávat věci dvojitým klikem. Potom tady si můžete, pokud jste patřili mezi Kickstarterové podporovatele, tak jste dostali nějaký kód, který si tady můžete vložit a poslat a odemknou se vám nějaké věci. Tak. Takže začneme novou hru. Celá hra je The Deadman Switch a jak vidíte, já tady mám ještě 3 další, ale to jsou vlastně hry, které byly udělány přes editor, a takových her může být prostě nepočítaně, záleží jenom na moderské scéně, takže uvidíme, čeho se ještě dočkáme. Půjdeme tedy do normální hry, dáme launch campaign a můžete si vybrat postavu, žena nebo muž, potom člověk, elf, trpaslík, ork nebo troll. Rozdíly mezi nimi jsou celkem markantní, hlavně ve statech, a to maximálních statech. Takže maximum stát pro lidi je 9 na všechno, normálně mají 6 a 9 je vlastně takové rasové maximum. Potom elfové, ti mají 9 tělo, rychlost mají 11, ti jsou nejrychlejší, síla 9, charisma 12, opět nejcharismatičtější, inteligence 9, willpower 9. Trpaslíci jsou zase nabouchaní trošku, takže mají tělo 11, mají sílu 12 a willpower 11. Orkové, ti jsou ještě nabouchanější než trpaslíci, ale na druhou stranu jsou jenom stejně silní jak trpaslíci. ale mají nižší charizmu a nižší inteligenci. A u trollů je to, tam je +1 body a +1 strength, mají automaticky hned do začátku a mají tělo 17, síla 15, jo. Ovšem zase hodně velké postihy na charizmu, inteligenci a rychlost, takže pokud chcete opravdu nabouchaného mlátiče, tak trolové jsou výjimeční na tady to. Ovšem zase, pokud chcete někoho, kdo je sice nabouchaný, ale má i jiné přednosti, tak můžete třeba trpaslíka nebo orka. A zase ostatní rasy jsou, lidé jsou vlastně dobří na cokoliv. U těch elfů, tam oni taky můžou být prakticky cokoliv, ale zase mají nějaké přednosti, charisma 12, že, rychlost 11, takže takový elf, šaman nebo kouzelník, jako mage, jsou fajn. No, takže my si vybereme ženu. Co si dáme? Řekněme elfa. Tady můžete si vybrat street samurai, mage, decker, šaman, rigger, physical adept. Street samurai, to je takový vlastně namakaný parchant, buď na blízku, nebo na dálku, nebo kombinovaný. Mage, samozřejmě kouzelník, ten se specializuje vlastně na kouzla, dá se říct fyzická. Decker, to je specialista na počítače a hackování. Potom šaman, to je zase takový typ kouzelníka, ale s tím, že je více do přírody a specializuje se na vyvolávání. Dokáže vyvolávat nestvury. To sice umí i mágové, ale šamani jsou na to lepší. Potom je tady rigger. Rigger, to je taková, to je takové povolání samo o sobě. Rigger je specialista na jízdu. Je to maník, který z auta, které má rychlost 120 km za hodinu maximální, dokáže vytáhnout třeba 360. Je to prostě šílenec. No a tady, jak vidím, má i dron, specializace na drony, takže může mít drony, což jsou vlastně takový malí robotci, kteří mu pomáhají v boji. Důvod toho asi je, že je dost těžké využít rigra nějakým jiným způsobem v téhle hře v této chvíli, protože jízda autem je prakticky teďka nevyužitelná. No. A nakonec tady máme fyzického adepta, což je takový, jak bych to řekl, člověk, nebo prostě jiná rasa, který se specializuje na vymakání všech atributů na maximum. Prostě on se specializuje na tělo jako takové, jo, takže prostě něco jako takový atlet, ale s tím, že magií posiluje své fyzické funkce. No a pak tady máte ještě non, nemáte žádný vybraný a můžete si s něho udělat, co chcete. Ono taky, ale záleží pouze na vás, jak je to s těmi povoláními. Ty povolání nejsou daná že se jimi musíte držet. Postavu si můžete vyvíjet jakýmkoliv způsobem chcete. Nezáleží pouze na tom, co si na začátku vyberete. Hlavně záleží na statech a na skillech. Takže... já zkusím asi šamana. Takže tady máte buď auto, že si můžete vybrat automaticky postavu, tím pádem jako vám to automaticky všechno navolí, anebo si můžete dát custom a sami si ji trošku předělat. Tady si můžete navolit obrázek ke své postavě. To vypadá dobře, ale není poznat, jestli to je muž nebo žena. I když tohle by měly být jenom ženské vlastně. A tady. To je takový klasický šamanovský vzhled. Tetování většinou po celém těle. Protože to jsou vlastně magická tetování. Většinou. OK. Barva vlasů. Tak, taková bílá. Samozřejmě vousy asi ne, že? A rohy elfové taky nemají, takže to mají jenom trollové. Takže to by mohlo být vše. Dáme OK. A teď si můžeme použít svou karmu. Karma je vlastně něco jako experience, s tím, že si to rozdělujete podle vlastního uvážení do svých statů. A ty staty a skilly si tímto zvyšujete. Když se podíváte třeba na quickness, což je vaše rychlost, tak v téhle chvíli já mám 3. Kterýkoliv skill, který je pod rychlostí, si můžu zvýšit, záleží pouze na mě, ale problém je s tím, že ho můžu zvýšit pouze do 3. Ovšem s tím, že v téhle chvíli musím zvýšit ranged combat, abych mohl zvýšit třeba pistole nebo SMG. Jo, pokud dám range combat plus 1, jo, dám trojku už nedám, protože každý ten stojí tolik bodů, kolik to je číslo, tedy jednička stojí 1, dvojka 2, trojka 3, potřeboval bych 6 bodů, abych mohl zvýšit na 3. V téhle chvíli mám range combat na 2 a můžu pistole, SMG, shotguny, rifle zvýšit na 2, ovšem na to nemám dost bodů, takže řekněme třeba pistole na 1, SMG na 1 a máme 0 karmy. Jo, takže minus, no. Pak tady máme a jak se kouknete třeba na dodge, tak dodge je přímo tady, tou čarou přímo pod quickness, takže dodge si můžu zvýhnout až na 3. Ranged combat je přímo pod quickness, ale pistole a to jsou až pod ranged combat. Takže prostě je to postupně rozvětveno a musíte se držet větví. Inteligence 2, willpower 3, spellcasting, charisma, tady spirit summoning. Conjuring. Totem choice available. Tady si můžeme vybrat totem. Šamani se z větší části drží nějakých totemů, téměř ze 100%. A každý totem vám dává nějaké jiné výhody. Třeba šamani, kteří mají bear totem, tak to jsou šamani, kteří jdou spíš do síly. Coyote, Eagle, Raccoon. Eagle to jsou zase rychlí šamani, to jsou obratní šamani. Je to většinou tak, že šamani se řídí svým totemem, který jim jakoby udává jejich směr. Když se můžete podívat, jo. Cat is secretive, sly, stealthy and very hard to trap. Máte +1 na dodge, na 3 kola všem lidem ve vaší skupině. Kolem šamana. Jo, medvěd. Je to vlastně silný. Síla medvěda léčí všechny přátelé ve 3 zranění z posledního útoku, které na ně bylo vedeno. Coyote zase všichni přátelé v range až 3 mají rychlost +1 na 3 kola. Orel, všichni přátelé v range 3 mají +15% na trefení, 2 kola. Raccoon dává pohyb +2 políčka na 2 kola pro všechny přátelé v okolí, ve vašem okolí. Jo, takže prostě totemy vám dávají i nějaké výhody. Takže jsme si dali totem medvěda. Tak a dáme OK. A teď si vybíráte etiketu. Etiketa to jsou takové, dá se říct, znalosti. Podle toho, které si vyberete, takové znalosti jakoby máte. Takže řekněme, vyberete si street etiketu, tak to znamená, že se vyznáte v životě na ulici, a pokud mluvíte s někým z ulice, tak máte určité možnosti navíc, které můžete použít a lépe se s nimi domluvit. Pokud si dáte třeba gangovou etiketu, tak pokud mluvíte s někým z nějakého gangu, tak víte, jak se v tom gangu chovají, takže vlastně opět dostanete nějakou další možnost na to, jak s nimi mluvit. A můžete toho využít, ale nemusíte. Takže záleží prostě jenom na vás. Pokud si dáte třeba corporate, tak pokud půjdete do nějaké korporace, tak budete vědět, jak se domluvit v korporaci a jak se tam chovat. Jo, prostě záleží jenom na vás. Mimo toho korporaci, etiketu si můžete vybrat kteroukoliv chcete a můžete se je učit i postupně, jo. Není to tak, že byste třeba mohli se naučit jenom jednu. Jo. Vybrat etiketu nestojí žádnou karmu, a každá etiketa samozřejmě může být vybraná pouze jednou. Jo. Každá z těch etiket může být vybraná pouze jednou. Jo, ale samozřejmě já v téhle chvíli si můžu vybrat dvě etikety, ale později se klidně můžu naučit nějaké další. Takže já si vezmu pouliční etiketu. Gang nebo Shadowrunner? Dáme Shadowrunner etiketu. OK. Takže jméno. Třeba top notch, řekněme, dáme OK a můžeme začít hrát. Nějaké texty, které vás vlastně provází celou hrou. A tady je naše postava. A tohle je vlastně její byt. V téhle chvíli si ho můžete prozkoumat. Toto jsou místa, která, když na ně kliknete, tak je chcete jakoby prozkoumat. Blabla nějaký papír. Co to? Jo, s vaším bankovním účtem, kolik tam máte. Tolik, abyste mohli přežít. Takže nějak něco dalšího. Váš list kontaktů, všichni mrtví, anebo nebo se neví, kde jsou. Váš personální kalendář, nemáte co dělat. Co máme dále? Tak, tady máte nějaké keci. V případě, že jste dekr, tak můžete použít třeba i ten počítač předtím, než použijete tento. Já jsem za dekra nehrál, takže nevím, jaké možnosti tam jsou, ale uvidíte. No, takže teď tady máme vlastně rozhovor, který vlastně není rozhovorem, jelikož tato postava je již mrtvá a je to vlastně jenom nahraný rozhovor dopředu pro nás. Takže já ho pouze odťukám. Teďka asi na chvilku vypnu video, ať pro nikoho nespoileruju, takže za chvíli naschle. Takže vás vítám zpátky a tady máme náš první boj. Tento boj se odehrává v minulosti a toto je vlastně jakoby jenom vzpomínání na to, jak tento boj probíhal. Takže je to jenom odťukání, je to jedno, co tam takhle není jedno, co řeknete. Každá vaše volba má určitý vliv na vaši hru, takže na to taky pozor. No, tak, pokecáme s Larrym. Tak. A máme tady souboj. Takže souboj je tahový. A tady nahoře v pravém rohu máte vlastně pořadí, v jakém vaše postavy jdou. Číslo pod tím je váš počet akcí a záleží prostě jenom na tom, kdo zrovna jede. V téhle chvíli jedu já, jsem nejrychlejší a pro mě to znamená, že já můžu jít až sem. Na to použiju jenom jednu akci a pokud bych chtěl jít až sem, použiju na to dvě akce. Jak vidíte, vlastně číslo 2, nebo kdekoliv sem, použiju 2 akce. Já mám naekvipováno samopal. Nemáme ještě žádné kouzla. To je... Aha, tak nejedu zrovna já, jede tady. Sem jede, takže sem půjde, což ho stojí jednu akci a teď buď se může opět pohnout, a nebo s ním můžete střílet. Takže a můžete si vybrat, tady máte buď 2 výstřely, anebo dávka. Ovšem 2 výstřely, ty stojí pouze jednu akci, 1 AP. Ale dávka stojí 2, takže bohužel přepnout na dávku, ne, dávka stojí taky jednu akci, 1 akce. No ale my nepotřebujeme střílet dávkou, protože my střílíme na jednu osobu, takže vyberete si terč, řekněte tady, tady a jak vidíte, mám 99% na to, že se do Larryho trefím. Tady mám 67% a tady asi nevidím, protože je to v červeném, takže dáme Larryho. OK. Teď jedu já a já si můžu vybrat, buď pojedu na ruční zbraně, anebo můžu kouzlit. Vybereme si, zpomalíme mu pohyb o jedno políčko. A půjdeme sem. Jak vidíte vlastně, pokud jste někdo hráli XCOM, nový XCOM, tak prakticky je ten styl tady velmi podobný. Vidíte tady plný štít, tedy že vlastně naše postava je plně chráněna z téhle strany. A postavy i sami zaklekávají přímo, pokud mají před sebou nějaké krycí místo, takže není potom problém. Takže my budeme zase střílet, můžeme si vybrat buď mířená střela, a nebo obyčejná střela. Na obyčejnou střelu máme 97%, na mířenou 99%. Já myslím, že 97% nám stačí. Tak. A ještě jednou. Tak. Čaruje parchant. Tak to hodně bolelo. 20 životů. A 2 AP minus, takže jsme vlastně omráčení a nemůžeme nic dělat, no, to hodně bolelo. Takže jsme ho vyhodili do kelu a co teď? Tady něco je? No, řekněme, že půjdu sem. Tak, jsem schovaný. Co to? Teď použijeme léčení. To nás dolečilo, naše poslední zranění nám to vlastně vylečilo. Tak a můžeme ještě vystřelit jednou. Dáme mířenou střelu. Tak. No a máme trošku problém, protože my nemáme žádnou jinou zbraň. A my si můžeme vyvolat elementála. Tak, vyvolali jsme si elementála a můžeme ho použít na útok. Schovat. Vystřelíme. No, zabili. Tady na tohle vidíme, takže 86%. Tak, jsme dojeli. Opět 94 a je mrtvý. Tak, kdo jede teďka? Jede pořád šamanka. Šamanka dojde sem. Tak. Schováme tady. Jedna akce používá vlastně naše AP. My používáme, nebo takhle, my používáme naše APčka na to, aby jsme toho elementála udrželi v našem područí, aby se nám nezbouřil a nešel náhodou ještě po nás. Ne, nechci banish. Podíváme se, co tam máme. Lightning Bolt. Tak, super. A my máme už skoro prázdnou zbraň, takže můžeme výstřel. Teď již máme prázdnou zbraň, takže musíme přebít. Reload, OK. Tak, ještě takhle. A přišli další nepřátelé. To už je poslední banda. Broken. Tak, teď se od nás odpoutal. A je v kelu. Takže... Mám jenom jednu akci. Renraku Mage, Renraku Shaman. Au, to bolelo. To bolelo ještě víc. No, ten si vyvolá teďka elementála ohnivého. Je, to vypadá, že se mu ho nepodařilo udržet a on hned zaútočil na něho, no tak to je dokonalé. Takže my dáme léčení. Tak a teďka se schovám tady. Tak sem tu má... Vidí? Nevidí. Jak vidí tady? Špatně. Do kelu. Otvora. Zabijeme kouzelníka. A ještě vystřelíme na šamana. Tak. Jo, my jsme až tady. Jinak vlastně, když se podíváte na kouzla, tak kouzla mají samozřejmě taky AP, to znamená, kolik akcí potřebujete na jeho vyvolání, a cooldown, to je kolik kol musíte toto kouzlo, vlastně nemůžete toto kouzlo použít. Jsou tady ale určité výjimky. U některých kouzel můžete použít i předtím, než se vám to kouzlo obnoví, ale pouze za cenu životu. Vlastně vy do toho vkládáte svoje vlastní životy, takže na to pozor. Jo, je to tam vždycky ale napsáno, třeba minus 10 životů, minus 10 HP, znamená to, že pokud to kouzlo použijete, tak vám to ubere 10 životů. Existují i útočná kouzla, která v případě, že se vám třeba nepovedou, tak zraní vás, jo, takže na to taky pozor. Nejsem si jistý, jak to bude uděláno tady, ale v normálním Shadowrunu tak je, že jsou kouzla, která dokážou zranit i sesilatele. Takže... Nevím, proč tam je ta lepka. Aha, Water Spirit, aha. Vyvolání vodního elementála. Máme 75, nemůžeme použít, cooldown je 3. Tak, no a máme konec souboje. No a takhle nějak vypadají souboje, rozhovory, jo, takže vlastně teď už prakticky jste viděli, jak vypadá celá hra. Teď ještě pár drobností ohledně hry. Je tady takový problém s tím, že hra nemá savey, pouze checkpointy a hra se vám automaticky na checkpointech savene. Díky tomu se nemůžete vracet na určitá místa, takže pokud pokročíte v příběhu, nemůžete se již vrátit na nějakou starší mapu, kde jste třeba něco zapomněli nebo tak. Takže na to pozor. Bohužel není ani quick save, takže musíte počkat do checkpointů, než můžete hru ukončit, takže na to taky pozor. Jinak celkově je hra výborná, výborně se hraje, nemám vlastně vůbec žádné problémy s ní, až na pár drobností, jako třeba checkpointy a nemožnost quick savey nejsou potřebné v této hře, protože by mohly být zneužívány zbytečně, a na to je tam obtížnost, možná nastavení obtížnosti hry, máte tam od easy až po hardest, nejtěžší, a není důvod nastavovat si nejvyšší obtížnost a potom používat quick savey na každý výstřel, který použijete. Takže asi tak nějak. Jinak tady máte ještě to můžu ukázat, tady se vám vlastně ukazuje tato značka, když na ní kliknete, objeví se vám toto a máte tady vlastně vysvětleny všechny věci, jo, základy, had, combat 2, spellcasting, karma, takže prakticky vše tady máte popsáno tak, že není problém v tom, abyste, když něco nevíte, abyste se třeba nepodívali. Dále pak všechny objekty jsou v první kolonce, potom tady máte nějaké mission itemy, následně tady je vaše postava, plus i ty ostatní postavy, když máte nějaké lidi ve skupině, tak se můžete třeba podívat na jejich staty, jo, můžete se podívat na jejich staty, na jejich vybavení tady, opět tady můžete překlikávat, můžete se podívat, jak na tom jsou, vidíte, jo, tady je potom ještě kyberware. Kyberware, to je taková, jak bych to řekl, to jsou kybernetické protézy, kybernetická oka, zrychlené reakce, vystřelující bodce, které můžete mít. Kyberwareu může být strašná spousta, kterou si můžete narvat do celého těla. Problém je v tom, že pokud jste třeba magická rasa, nebo takhle, pokud jste mágové, nebo ti, kteří používají magii, tak každý kyberware, který si dáte, vám snižuje vaši esenci a tím i zároveň vaši magii. A s tím se zmenšují vaše schopnosti magické. Takže je málo časté, že byste našli nějakého kouzelníka, který by byl vylepšený kyberwarem. Pokud, tak vždy jenom úplně minimální změny, které třeba vezmou jenom minimum esence. Každý bod esence, tam opravdu na tom záleží. Když se podíváte tady na staty, tak je to tady vlastně, máte magii a esenci a magie se nedá nijak zvyšovat. Vždy máte 6, esence je na tom úplně stejně, vždy máte 6. Každá rasa, každé povolání, prostě všichni mají 6. A tyto dvě věci jsou navzájem provázány s tím, že esence se automaticky snižuje použitím jakéhokoliv kyberwaru. I kdybyste použili kyberware, který vám normálně vezme esence 0,1 a zůstala vám esence 5,9, tak tady se nezaokrouhluje, tady je to automaticky prostě dolů. Jo, takhle, nezaokrouhluje se nahoru, tady se zaokrouhluje všechno dolů. Takže při esenci 5,9 vaše magie 5. Jo, takže je to o tom. Jo. Pak tady máte vaše staty, všechny skilly, armor, když se podíváte tady, tady máte ekvipáž, máme naekvipovaný outfit, který má armor 1, jo. Pak tady máme třeba pistole, máme tady baseballku, teda já jsem měl pistoli, já jsem si toho ani nevšiml. No, pak tady máte kouzla, maximum 3 v téhle chvíli, ale to maximum se dá zvyšovat. Pak tady jsou ještě vlastně itemy, které máte u sebe, jako třeba léčení, basic medkit, jo, dogwagon, basic trauma kit, tím můžete vylečit vlastně prakticky mrtvého na 25% jeho životu. No, můžete tady mít i granáty, můžete tady mít plno dalších věcí. No. A následně tady máte potom tuto kolonku, kde si můžete opět volit klasický option, a nebo můžete dát restart level, restartne se vám od vašeho posledního checkpointu, v téhle chvíli by to prakticky bylo na začátek hry. Load game, opět loadnete se u posledního safeu, nebo takhle u posledního checkpointu, ale s tím, že pokud máte třeba více safeů, tak můžete si vybrat třeba i některý z nich. A pak je tady samozřejmě exit to main menu, že? No. To můžete zavřít, můžete odťukat. No a máme konec. A vrátíme se vlastně do našeho pokoje. A máme tam dokončení toho rozhovoru. No a to by vlastně mohlo být všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Takže děkuji vám za pozornost a někdy příště zase naschle.